Boleslav nebo Ústí? To je otázka, kterou si určitě kladete celý život. No dneska jsme tady, abychom zjistili, co je lepší. Dneska jsme tady ve Wordboxu a máme zde krásnou mladou Boleslav. Má tady i své nerostné suroviny, které byste zde potenciálně mohli najít. Tady krásná jezera, trošku zvláštní klenice, ale dejme tomu. Na druhé straně máme Ústí, kudy protéká Labe a samozřejmě jízero Milada. Není tam přímo, dobře, není, ale aby měli ty dvě města, jakoby dva toky vody, tak jsem to sem dal, protože proč fucking ne? Zde už máme tady připravené dvě tyto krásná města a já bych řekl, že jdeme dát první obyvatele, začneme v Boleslavi, dáme zhruba nějakých 100 let a pak tady rozpustíme hranici a necháme je se pořádně poprat. Dáme sem prvního šulina a běž se množit. Jak se jmenuje? Begol. Brat v domluvný, ok. A zázračně zrozený. Tak to bude, ale to je pan první. Tak a můžeš zde žít a je to vesnice, kterou rovnou si pojmenujeme. A pojmenujeme to jakožto Mladá Boleslav. Máme ho tady někde, šulina? Tady, no jo. Hello there. Já jsem kamaráda, aby tady nebyl smutnej. Tak, a běžte se množit, děcka. Jdeme na druhou stranu. Já bych je dal do savany sem, takhle k ovečkám, trošku se Takže, bohužel, rovnáme dva obyvatele. Takže tady už máme to naše Ústí nad Labem. No a trošku to speed upnem a jdeme koukat, co se tady zde bude dít, jakoby. 2000 years later. Dal jsem i znaky pořádně, jo, tady Ústí. Takovej trošku po domácku dělaný, ale v té Boleslavi, ten se mi líbí, ten je dobrý. Dáme ještě nějaký moto samozřejmě těch měst. Takže samozřejmě první moto, no a sem dáme. Tak, myslím, že taky docela vydařený. Tady Ústí už samozřejmě jako expanduje další vesničkou, kterou samozřejmě pojmenujeme už po zkratce jenom, která vypadá celkem dobře. Co tady vařej? Tam nemám číslo. Hej! Jo, to je počet obyvatel, jsem blbec. A Boleslav už tady samozřejmě taky trošku rozšiřuje. Už tady jsou u té další rudy černý. A v Boleslavi už je mlín, pozor. Ale neměl by být teda u vody. Ne, to je farma přímo. To už je farma tady. A další vesnice někde je, tady v Ústí. Šli na takový ten výlomek. Tady mají taky ty suroviny, oni po nich jdou strašně moc. A mají teda ty vojáky nějaký. 21 vojáků, dobře. A Boleslav má 13 vojáků. No ty na to moc dobře teda nejsou. Ale Boleslav tady taky expanduje. Tady už nahoru k té savaně. Chtěl by to víc těch vojáků, no, aby to nebyla žádná rychlovka, aby to byl pořádný fight století, jako. Hele, kultury. Jdem pojmenovat ještě kultury. Tady ta je mladoboleslavská kultura, dobře. To bychom pojmenovali, já bych tohle prostě pojmenoval chytrost. Neberte to, že bych nějak byl zaujatý vůči někomu. Zde jejich kulturu pojmenujeme kultura 2, jo? Trošku, co na tom líp? Bezpečnost především, oh no. Takže tady už budou trénovat, že někde? Nevidím tady nikde, že by trénovali ty vojska. Nemají to tady zatím a v Boleslavi. Tady mají... Jaj, co se děje? Zima! Ale zmrzlo nám to tady. Doba mrazu. Jaj, dobře. Zajímavé. Já bych jim tady všem dal kafíčko, aby trošku makali. Jaj, země se třese. Pozor. Aha. Tady se v Ústí něco stalo. To ale vůbec nevypadá dobře. Vypadá to, že oni přišli o obyvatele. Oni přišli o nějaký obyvatele. 122 vojáků a tady mají jich kolik? 100, dobře. Byli ve velký nevýhodě, ale Ústí se z toho dostává. Hele, změnila se nám doba na doba zázraku. Tak to je fajn. Kultury mě zajímají, seznam kultur. A lepší je samozřejmě chytrost. Ne, není. Je starší. Já chci podle úrovně. Úroveň má kultura 2. Proč ne chytrost? A mají tady i sochu. To je nějaký pepik, co vám tam dobře krade o kapy. To je právě dobře, to je jako dobrá socha tohle. To jako, to Boleslav mají nějakého draka. Kde je ten drak? Tady.
takový mohutný drak, ale ta je taková víc savage, ta socha, bych řekl. Zajímavé, zajímavé, jako je vůbec zajímavé, že tady staví už sochy, jako. Jdeme se podívat na celkový srovnání ještě království. Podle armády, tak Boleslav teda starší, ale už s tím má víc obyvatel. Boleslav teda naštěstí ještě má víc těch vojáků. A pan první, pozor, pan první stále žije, je mu 108 let. Ty kokos, domov mladá Boleslav, jo. Je šťastný, jako založil to tady on a vede to tady fantasticky, on je tady od samého začátku. Přidávám do oblíbených, ale ten asi brzo umře. To bude bolet. Ne, ne, tvůj milovaný pan první byl zabit vrahem Dajit. Dajit je kráva, kráva, který je 112, zabila našeho krále. No to ne, to se zbláznila ta hra. Prostě kráva, Ježíši Kriste. Teď to bude víc nějaký ňouma z Vidlákova. Kolik je? 104. Já bych to klidně nechal na ten rok 200. Tomorrow. Rychlá rekapitulace. Mají výrazně větší počet obyvatel. Mají výrazně víc vojáků. A jejich král má kompletně legendární zbroj z adamantit. A potom tady náš Nehu. Tady ty dvě věci má doslova každej. Má je fakt každej. Zlatý zub, tak to je bombový. Borec je smutný. Nemá dítě, má úroveň 5, nevím co znamená. Je z klanu Bondy, tak ty se umějí prát přece, ne? Ty to zvládnou. Ale má stříbrnou zbroj. Má mitrilovou něco na hlavu. A stříbrnej luk. Já to vidím jednoduše. Jednoduše zde vezmem toto kouzelné tlačítko a to je zášť. A když se kudeme na seznam válek, kurva, jsou tady dvě války, počkej. Jakoby ano, dejme tomu, rozdíme to na dvě války a pojďme na to koukat. Tady už se schromažďují vojáci, samozřejmě nejdou rovnou přes bažinu, ale ježiš, to je lidi. Jo, oni se na lodi, nakládají na lodě. Tady už to vyhodili a už to vyhodili. To jsou jednotky, jo, to jsou jednotky, jednotky ústeckých a už se tady válčí, ještě se neobsazuje. Teď se tady jenom válčí. Ty zvuky jsou fakt zajímavý. Nehu je mrtvej, klasicky králové boleslavští to nedávají vůbec. Ale pozor, tady se válčí, tady obsazujou. Mají 5%, tak to jsou bomboví. Tady už normálně hoří prostě. Tady ničej fontánu. Socha je zatím v pořádku, toto by taky bylo cool, kdyby prostě zničili sochu. A tady už útočí na mladou Boleslav. No a teď ta válka je prostě ve stavu, kdy se budou pošťuchovat, no. To hodím do timelapsu, uvidím, až bude něco fakt výraznýho. A jak už se ženou magoři. Magořina. No a tady už je to obsazený. Ani jsem si toho nevšim. Ježíš, ale to je ve velkým. To je sakra ve velkým. Mladá Boleslav, hlavní město, oficiálně ztrácí. Takže tady je už jinými slovy konec. 55 obyvatel. 55! Já vám to tady dám ještě do té zóny, aby jsme to viděli úplně kompletně. Tak, že vidíme, že už jsou pouhý 3 vesnice. Tady ta už se obsazuje. Tady se nějak držej zuby nechty, ale to je masivní převaha. Pouhý 2 vesnice držej. Ty krása, tady to území je to rozdělený vodou. Já nevím, jak moc ofenzíva funguje. Ale čistě přes tu vodu by je nemuseli pustit, no ale tady ztrácí další kus. Okamžitě pryč. Pojďme se na to podívat. Je to 1500 lidí, neboli 537 vojáků, ku 126 lidem, neboli 17 vojákům. Bohužel prostě, tady to vůbec nevyšlo. No král je mrtev. Kdo to bude, nějaký další vesnický buran? Pojďme se na něho podívat. Esej. To je malej kluk? On se král... ne celýho, prostě už rozpadajícího království. Stal kluk, který se zrovna narodil. To je povaha. Všeobecně zaměřený. Vliv 23. Tak to je zajímavý. Nikdy nezautočí jako první. Tak to je fakt dobrý mindset krále toho, jako tý Boleslavy. Tady už, to je kompletně ústecký. Tady ty šulini už, no už zničili tu rozhlednu. Novej král se stal. Někdo novej. Jednoletý kluk umřel. No a teď to tady vede nějaký, nevím, nějaký ňuma. No a dámy a pánové,
je konec. Bohužel vyhrálo Ústí, ale jakože masivní převahou. Nevím, jak se to stalo, fakt rovnoměrně jsem dával suroviny. Tady tu celou oblast, vlastně ten střed, to jejich hlavní město, celý museli přestavět. Zemětřesení tady bylo, trefili i meteor. No a nakonec vyhráli, takže velká gratulace. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak ho podpořte lajkem, odběrem. A třeba se vidíme u dalšího videa z Wordboxu někdy příště. Tak ahoj.